Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z This War of Mine. V předchozím díle jsme se podívali rychlosti, jak se nám daří. Daří se nám velice blbě, takže to ani nebudeme snad řešit. Pavle, rychle Pavle, si bude postavit postel a bude si lehnout, protože on nemá koho vystřídat v podstatě. Káťa už je nemocná, už je zraněná, ono má, protože máme zimu, že jo, takže to je... Hele, Anton může dělat, Anton není úplně... No jo, teď, ale... My nemáme tu elektroniku, tam je elektronika, co dělá v těch dveřích elektronika? Jo, prkínka, to ne... To je špatný. A je v háji. Udělej postel. Třetí postel. Vůbec ale nevím, kam bych jí měl dát. Tady není moc nikam, dáme jí sem. To je moc daleko zase. Je moc daleko, já chci, aby byli blíž. Dáme jí sem. Tak. Hele, Antone, ty už si dlouho nic nedělal, tak pojď přiložit. 15 stupňů. 16 stupňů, no proto. To je 17, no krásný. Je lepší. Tak, hele, maso, máme maso, super. Ono se udělalo nakonec. Takže bude jídlo. Budou dvě teda jídla, no. Proč spadl? On spadl. Ach jo. Bruno bude dělat jídlo. Ty pojď upgradeovat tohle. Jo, neupgradeujem, jsme udělali tu postel, no. A stejně na to potřebujeme 4 ty elektro... To je úžasný. Kam jde? Kam jdeš ty? To je jedno, by si lehnout. on to dostaví tenhle. Počkej, on to nevzal? Proč to nevzal? Co se tady do háje děje? Ne, běž si sednout, kašlem na to, běž si sednout. Počkáš, až to ten staroch tady dobere, staroch to dobral, hele, něco tam dej, konzervu nemáme. Dáme tam tohle. Potřebujeme maso. Super. Tak. Ty běž vařit. Nemáme palivo, no to je prostě, to je. Já začínám už být kvůli nimi taky v depresi. Nemůžeš odpočívat v posteli do háje. Ty musíš udělat to jídlo, ty blbče. Tak. Já jsem si málem odklikl den, to by bylo krásný. No a vidíš, tak se prošel dolů a teď jdi nahoru udělat to jídlo. Dělej. Jsem ti říkal, že musíš být nahoře dělat jídlo. Ne, ty lezeš dolů si lehnout. Ale... Ach jo. To je prostě něco neuvěřitelného tady s tím. Všichni, cože? Proč to nemůžete dostavit tu? Vždyť ti nic není, Antone, ty jsi neskutečná baba. Vrať se a dostav tu postel, ty tomu. Štvi mě. Pavle se nají. Ne, ty tady zůstaň.
ta se nají, ta je na tom taky blbě. A ty už si běž lehnout, ty blboune. Tak, běž si klidně lehnout. To je opravdu, tohle už je partička neuvěřitelná. Máme ještě ty léky, no, tak teď otázka, komu to dát. Lehce nemocná. Ten je nemocnej. Možná Pavlemu, že bychom dali. Začíná se mi lehce ztrácet hlas. Tak to je taky dobrý. Tak. Pavle je exhausted, no, tak to bude zajímavý, jestli se můžeme jako nejít na scavenge třeba. Já nevím, už tady nemám co dělat asi ani. Velmi unaven. Anton by mohl jít, no, jenže ten má jenom 8. Pojem. Military outpost, construction site, to jsem vybral už, co? Hlavně než bychom to celý obešli, tak by to bylo v háji. Jdeme ještě do nemocnice se podívat. Protože asi nám nic jiného nezbývá. Hlavně s tím jeho málem, co má. Potřebujeme aspoň 4 materiály. A potřebujeme elektroniku. To tady ale asi nebude, no, možná, nevím. Hlavně nevypadej podezřele, Antone. Oh, shite, nezabrali to rebelové. Ne, oni to vybombardovali. To vypadá, že to vybombardovali zase. Jo, proč ne? To se bude hodit na obchodování. Pokud teda... Ale ne, půjdem sem rychle. Tady on tady zatím nikdo není, tak fajn. To se hodí. Tady vždycky někdo byl, tady by mohli být. Ale jedna elektronika, sem rychle. To je zavřený sakryš. Aha! Private property. To je krásný, ale... Já jsem zoufalý. Zoufalý Anton se neohlíží na soukromý majetek. Zoufalý Anton bere vše, co mu přijde pod ruku. Tohle nechci už. Budeme stejně vyhazovat spoustu věcí, že projdeme možná tak 2 patra. Nebo to projdeme celý, dokud nenajdeme tu elektroniku, no. Jako nejlíp by bylo, kdybychom jich měli 8. Ale vypadá to, že... tady je suť a zatím něco je, no. To je sice fajn, ale než se prohrabeme tou sutí, tak tam asi nic nenajdeme. Tam taky nic není. Tady jde nějaká ženská, ona jde nahoru. Ona jde nahoru. Co pak můžeš? Co pak to je? To jsem ještě neviděl. Ona mu dala léky. Haha, to je dobrý. Děkuju. Díky. Tak jdi zase dolů, já si tady proberu hezky. Tohle jo, tohle taky, tam to ne. Jdem dál. Tam se nedá projít. To je divný. Ha, musíme obejít zase celý. To je naprd. Pojď běž. Tady můžeš běžet, si myslím. Tady žádný jako nějaký nebezpečí nehrozí.
A ještě jsme to neprobrali. Jasně, a tak sutiny jim snad nevadí, když probíráme. Ale tohle určitě potřebujeme. Dřevo zatím teda asi necháme dřevem, to nějaký máme. To je si myslím zbytečný to brát teďka, když ho tam máme docela dost. Potřebujeme ještě dvě nebo jeden materiál. A vzdala se uvidí sam Demcher, že excuse my French. Sorry, ale ode mě se charity nedočkáte, protože já taky nic nemám, takže... Potřebuji elektroniku, ta vám snad chybět nebude. Au, tady je bomba, sakra, to je bomba! To bylo bouchnout, když jsem se v tom hrabal. Co je, co chceš, sestřičko? No, zase odběhni, já se tady chci prohrabat těma věcma, jako jo? Děkuju. Co potřebuje materiál? Jídlo! Dobrý. Ale tak, tohle se ale dobře prodávalo. A tohle je tobacco a tohle je homegrown tobacco. Domácí bude asi horší než to hotový. Tak to uděláme takhle. Tak, už odešla, super. Potřebujeme ještě se sem podívat. Elektroniku, jo! A já už to vezmu, sakryš. Takhle to uděláme. Ten tabáček si necháme. A on mě viděl, ten Schmidt mě viděl. Rychle pryč. On tady někomu říct určitě. Rychle pryč. Tak nevím, jestli se budeme moc vrátit znova někdy do nemocnice, protože to nevypadá dobře. No. Asi to tentokrát zkrátíme tu epizodu, protože to nechci zase prodlužovat na těch 25-26 minut, jako to bylo minule. A zatím to necháme takhle krátký, příště bychom si třeba mohli zase dát nějakou tu delší, ale nechci, aby byla každá takhle super dlouhá. Jak to vypadá? Vypadá to tak, že nás zatím nevykradli a... No, já si hlavně ani nemůžu zahrát třeba jenom ten den, víte co, protože ono se to ukládá vždycky na začátku dne, což je teďka, takže... Kdybych si zahrál stejně den, tak máte smůlu, musím ho příštím díle hrát zase od začátku. No, Káťa je velmi vážně zraněná, Bruno krvácí a vypadá to, že to nezvládne, což je fajn, protože nám umře kuchař a jídlo bude ještě dražší, takže paráda. Pavle je na tom líp a jenom musíme sledovat, pozorovat. Dobrý, tak našli jsme pár zajímavých věcí, nějakou tu konzervu, léky, super. A bandáž jsme nenašli, to by byla úplně nejlepší pro Bruna, ale to se nedá nic dělat. Nějakou tu elektroniku, nebo ty součástky a materiály. No dobrý, tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.